Do zlínských parků se vrátilo jaro a s nimi i pouliční umělci. Pojďme se podívat, jak to s pouličním uměním doopravdy je. Pouliční hraní je příjemná cesta, kterou si nadaní hudebníci dokáží vydělat i na celý měsíční plat. Každé větší město má svá vlastní pravidla pro basking, neboli pouliční hraní. Za odpověďmi jsme se vydali na magistrát města Zlína. Celou situaci nám pomohlo objasnit tiskový mluvčí Lukáš Fabian. Pokud není vystoupení pouličního umělce nějakým způsobem rušivé nebo nevyhovující, město Zlín tyto aktivity podporuje. Jsme rádi, když to v ulicích města žije. Ovšem je určitě nutné, aby takový umělec měl povolení od města a je rozhodně i vhodné, aby měl povolení k užívání veřejných prostor. Toto povolení však nevydává město, ale státní správa. Nehrávam na ulici často, ale keď vonku začne svietiť slniečko, tak ma to začne lákať a občas si teda zájdem zahrať, no ale radšej mám koncerty, ktoré si sama vybavím niekde v nejakých kaviarniach alebo kluboch. Z našeho malého průzkumu jsme se dozvěděli, že hodinovou hrou na kytaru se dá vydělat asi 300 korun. Co si o pouličním umění myslíte vy? Je to pro těch lidí příjemné, jako když on sedí. Já myslím si, že to je fajn. Já si myslím, že to rozvíjí určitě umělce, posune dál a určitě bych to nezakazoval. Naopak tady ty věci strašně rád podporuji. Všechny umělce, které potkám, tak vždycky nenápadně podpořím aspoň 5 korunou, když mám. Lidé se těší, keď hrám, občas tam hodí nějakou tu korunku alebo aj euro a já mám radost, keď oni mají radost. Pro Neon TV Daniela Nešporová.